tohle je Silver. Nemá rád ukrajinské obilí, protože říká, že je kontaminované. Na rozdíl od Fialy, Výborného a celé ty party, která ničí naši zemi. Že Silver, co na to říkáš? A kdo vlastní tu půdu na Ukrajině? No ty nadnárodní společnosti, ty oligarchové, takže Ukrajině z toho aj tak zůstane úplně prd a zničí celé evropské zemědělství. A Silver žere jenom české obilí, že jo? Řekni něco. No? No? Nic. Tak s tímhle videem byl na začátku března bývalý premiér a šéf hnutí ANO Andrej Babiš. Společně se stříbrným kohoutem nás zděsil kvůli údajně kontaminovanému obilí z Ukrajiny. A protože my v našem pořadu sdílejte, než to smažou, nedáme na dojmy, a to ani na ty kohoutí, ale na fakta, rozhodli jsme se opět podívat, jak je to doopravdy. Co je pravda a co je lež. A vy to uvidíte právě teď. Tak to vezměme pěkně postupně. Nezávislému testování potravin a nápojů se společně s nejlepšími odborníky a laboratořemi v naší zemi věnuji už 12 let. A samozřejmě jsme testovali i produkty z obilí, tedy mouku. Opakovaně. Naposledy v mém bývalém pořadu a dost. A dost! A takhle to dopadlo, když jsme prováděli zatím poslední testy. Kontaminovaná chemikálií, o které se nyní hovoří, byla jedna jediná mouka. Hádejte, kdo ji vyráběl a prodával ji nám, občanům České republiky. Můžete třikrát. Chvíle napětí. V této mouce Penam z holdingu Agrofert pro pečení vonavých dobrot laboratoře VŠCHT objevili zakázanou chemickou látku. A nejen ji. Penam, mouka pšeničná hladká pro pečení vonavých dobrot. Tady jsme na úrovni limitu kvantifikace, blízko hodnotě 0,02, jsme jednoznačně prokázali přítomnost chlorpyrifosu a to je insekticid, který vlastně dneska už byl zakázán, který není povolen k legálním aplikacím z důvodu mnoha zdravotních rizik a environmentálních rizik. Takže tam asi v tom režimu výroby bylo nějaké pochybení. V mouce z Penamu Agrofertu prý napečení vonavých dobrot Andreje Babiše tehdy byl, jak už jsem říkal, chlorpyrifos jako jediné ze všech testovaných. Sice ne ve vysokých koncentracích, ale žádná jiná mouka od jiných výrobců ho neobsahovala. Chlorpyrifosu a důvodům, proč byl zakázán, jsme se v ADOST věnovali opakovaně. V mouce Penam byl naštěstí obsažen ve stopových koncentracích, které nemohou člověka ohrozit na životě. Je to neurotoxická látka, jak jsem zmiňovala, a inhibuje enzym acetylcholin esterázu, který je vlastně zapojen v procesu přenosu nervových vzruchů. A když je tento enzym inhibován, tak pochopitelně dochází k fatálním důsledkům pro ten intoxikovaný organismus. Podobné látky vlastně na stejném principu inhibice acetylcholin esterázy se vlastně používaly, nebo bohužel někdy ještě byly použity jako bojové chemické látky. Tím nechci říct, že chlorpyrifos byl použit v tomto kontextu, ale ten mechanismus účinku je stejný. Ten inhibitor chlorpyrifos je silný inhibitor tohoto enzymu a to je ten hlavní důvod, proč také jeho použití bylo zakázáno, aby rezidua se nedostávala do potravního řetězce člověka. V žádných jiných testovaných moukách nebyl chlorpyrifos obsažen vůbec. A chlorpyrifos nebyl jedinou chemickou látkou v mouce Penam od Babiše, který nyní straší lidi a drůbež kontaminovaným obilím z Ukrajiny. Obsahovala i další chemikálie. A stala se tak, co se týče pesticidů, nejhorší mezi všemi testovanými moukami. Tedy propadákem velkého nezávislého testu a dost. Paradoxem je, že Babišova mouka nepatřila k těm nejlevnějším z testovaných. Mouka Penam pro pečení vonavých dobrot navíc obsahovala kromě chlorpyrifosu další dvě pesticidní látky, tedy celkem tři druhy.
tedy nejvíce chemikálií ze všech testovaných druhů mouky. Šlo o pyrimipos metyl a piperonyl butoxid. A Silver žere jenom české obilí, že jo? Řekni něco. Takže Silverovi gratulujeme, přejeme dobré zažívání a dlouhá léta. A panu Babišovi děkujeme a posíláme klíčenku. Pozor, kukuza, káva. Ještě než se podíváme na to, jak vypadají aktuální velké testy Státní zemědělské a potravinářské inspekce, která se zaměřila na obilí a mouku z Ukrajiny, je potřeba zmínit jednu věc. Větší paradox a výsměch snad ani být nemůže. A kdo vlastní tu půdu na Ukrajině? No ty nadnárodní společnosti, ty oligarchové. Babiš s kohoutem Silverem bojuje proti oligarchům, kteří vlastní půdu. Už jsem to v souvislosti s ním říkal několikrát, ale musím to zopakovat znovu. Je to stejné, jako kdyby sněhulák bojoval proti sněhu. Babišův Agrofert vlastní bezmála 141 tisíc hektarů půdy. A podle informací z pravodejského serveru iDnes, který mu tehdy také patřil, byl v roce 2018 největší zemědělskou firmou a největším příjemcem zemědělských dotací v Česku. K tomu je Agrofert také například druhým největším koncernem českého chemického průmyslu a významným výrobcem dusíkatých minerálních hnojiv v Evropě, potravinářským gigantem, produkuje osiva a tak dále a tak dále a tak dále. Dokážete si představit většího oligarchu? Ne. No a právě tehdy, v roce 2018, Babišova vláda odmítala zavedení dotačního limitu evropských přímých zemědělských dotací pro velké farmy a nesouhlasila ani se zaváděním snižování platby podle velikosti podniku. Tedy, abychom tomu rozuměli, přeložím to do ličtiny. Babiš a jeho vláda byli proti, aby peníze nás, daňových poplatníků z celé Evropské unie, podporovali spíše než velké agrofirmy a agrárníky, malé a střední farmáře, pro které měly být určeny. A pravidla měnila tak, aby končily v kapsách oligarchů, tedy právě Babiše. Tedy abychom se na něj skládali my všichni. To jsou paradoxy, pane Vaněk, že? A jsou paradoxy, co? Tak se samozřejmě pana poslance Babiše na to zkusíme zeptat, co on na to, že na jednu stranu bojuje proti údajně kontaminovanému obilí z Ukrajiny a jeho Agrofert přitom před pár lety prodával mouku, která obsahovala zakázanou chemickou látku. Tak se zkusíme zeptat, co on na to řekne. Tak mu jdeme zavolat. Andrej Babiš. Čapí hnízdo, nebo kam se dovoláme? Vidíme, nebo do Kurníku, k Silverovi, nebere zatím. Tak to nebere, asi peče koblihe z té své mouke. No uvidíme, třeba se nám k tomu vyjádří někdy příště. A hodně zdraví, užijte si to. Teď si vás koupím všecky. Tak, jak je to s Babišovou moukou, už víme. A teď se pojďme podívat na tu ukrajinskou a na ukrajinské obilí. Podle Babiše prý kontaminované. Obilím a moukou z Ukrajiny se podrobně už delší dobu zabývá Státní zemědělská a potravinářská inspekce. A tady jsou výsledky. Inspektoři potravinářské inspekce odebrali celkem 96 vzorků obilovin a obilných mlýnských výrobků, které nechali analyzovat v laboratoři. Od jara 2023 až do současnosti laboratorní rozbory potvrdili pouze jeden jediný nevyhovující vzorek. Jedná se o mouku, kde byla mírně zvýšená přítomnost pesticidu chlorpyrifos. Bylo to zde zjištěno zhruba v úrovni 0,05 mg na kilogram. Současný limit je 0,01 mg na kilogram. Tento limit platí od kdy? Tento zpřísněný limit platí od roku 2020, dříve zde byl limit 0,5 mg na kilogram. Došlo zpřísnění z popudu Evropské unie. To znamená, že před rokem 2020 by tato mouka úplně hladce vyhovovala limitům platným naší zemi?
Ano, před zpřísněním v roce 2020 by tento vzorek mouky prošel a odpovídal by právním předpisům České republiky i požadavkům Evropské unie. Tak si to pojďme shrnout. Bezmála 100 na testy poslaných vzorků obilí a mouky z Ukrajiny. A jen jedna jediná nevyhovující mouka, obsahující stejnou chemickou látku, jako právě Babišova mouka z doby před napadení Ukrajiny Ruskem. A především, tato ukrajinská mouka se na rozdíl od té Babišovy vůbec nedostala do českých obchodů. Tedy si ji nikdo z nás nemohl koupit, ani z ní nikdo nic nepekl. Ne, tato mouka se nedostala na maloobchodní trh, byla zadržena u výrobce ještě předtím, než byl uvolněn do maloobchodní sítě. Vy i nadále kontrolujete obiloviny, mouku a tak dále z Ukrajiny? Inspekce se zaměřuje na obiloviny a obilné mlýnské výrobky původem z Ukrajiny od jara 2023. Tato kontrolní akce pokračuje až do současnosti. Dosud bylo odebráno v rámci celé kontrolní akce 57 vzorků obilovin. Všechny vzorky byly vyhovující. Dále jsme odebrali 39 vzorků obilných mlýnských výrobků. Jeden jediný vzorek byl nevyhovující, a to mouka, o které jsme hovořili. Obilné mlýnské výrobky jsou v podstatě to, co se zpracuje z obilovy. To znamená, jedná se typicky o mouky různé, ať už žitné, pšeničné a tak dále. Tak a testovat budeme i my. Tady v této krabici je 20 druhů pšeničné hladké mouky, kterou jsme nakoupili v hlavních českých obchodech. Velké nezávislé testy hladké mouky pro náš pořad provedou ty nejlepší laboratoře v zemi. Obsah těžkých kovů budou zjišťovat ve Státním veterinárním ústavu Praha a obsah pesticidů a mykotoxinů, tedy toxických produktů plísní, tady na Vysoké škole chemicko-technologické v Praze. Taky my jdeme mouky do laboratoří za nás, pojďte s námi, ať vidíte, jak se testuje. Jak sami vidíte, mouky už jsou v laboratoři a právě začíná jejich testování. Čím začínáte, co právě teď děláte? Tak já aktuálně připravuji vzorek na analýzu pesticidů, nejprve si vzorek navážím a poté budu pokračovat s extrakcí. Díky, jsme zvědaví, jak to dopadne, uvidíme. Vy to uvidíte také a testovat se samozřejmě nebudou jenom pesticidy. Výsledky už brzy na YouTubeovém kanálu Tuna Versus a ještě předtím na Hero Hero. Tak nás sledujte, mějte se dobře a na viděnou. Ahoj, já jsem Silver, nemám rád maso. Žeru jenom české obilí. A to nejradši z kosteleckých uzenin. Jako přísný vegetarián jsem nadšený, že v nich není žádné maso, ale pouze obilí z Čapích Hlánů. Nejradši mám špekáčky, bodhaj a 100% obilnou šunku. Ale pst, nikomu to neříkejte. Na obale se to nedozvíte. Je to tajemství. No, řekni něco, Andreji. No,